Zdravím všechny Pixely. Mé jméno je Pixelres a já vás vítám u dalšího vlogcastu. Někdy, když se rozhoduji mezi dvěma věcma, používám hot mincí. Ta mi dává jistou šanci hodit buď hlavu nebo orla. Jinak řečeno stranu A nebo B, díky kterým si určím takzvaně stejně tak možnost A nebo B. Jak velká je ale šance, že mi padne bod A nebo bod B? Spousta z vás by nejspíše řekla 50 na 50. Buď mi padne A, nebo mi padne B. Dvě možnosti 50% na 50%. To ale není tak úplně pravda. Ani zdaleka ne. Mince nejsou naprosto stejné a každá mince má na sobě jiný vylisovaný vzor. Kdybychom tedy šli na atomický level a našli bychom naprosto přesný střed, kdybychom tu minci rozřízli půl, jedna půlka by vážila víc než ta druhá. Jednoduše proto, že na jedné straně je vyražený jiný vzor. Díky tomu těžší strana má větší šanci padnout hlavou dolů. Dobře, to nám možná dá větší šanci, takže řekněme, že to je 51 na 49 Jenom protože jedna část je těžší, ale nezmění tu šanci tak moc. Protože váha není o tolik poznatelně větší. Ale to pořád není správně. Chybí nám tady totiž jeden bod. Chybí nám tu bod C. Hrana mince. Takže musíme počítat s tím, že i když malá, tak je pořád šance, že padne hrana. Takže řekněme, že šance je něco kolem 50 na 48 na 2. Málo kdy se stane, že padne hrana. Ale může se to stát. Problém ale je, že celá tahle teorie funguje jenom díky naší vlastní neschopnosti. Rozhodně teda nechci nikoho urazit. Ale nikdo není perfektní, takže naše šance je opravdu přibližně taková. Kdybychom ale počítali s možností, že dokážeme vypočítat naprosto přesně rozložení váhy naší mince, přesnou rychlost větru, rotaci mince a dalších několik věcí, dokážeme způsobit, že mince pokaždé na 100% padne na určitou stranu. Dokonce máme i robota. Byl už postaven robot, který naprosto přesně dokáže hodit mincí na tu stranu, na kterou si určíme. Jenom díky tomu, že dokáže všechny tyhle věci vypočítat a dokáže vyhodit tu minci přesně v takovým směru, v takový rotaci a takovou silou, aby padla vždycky ta strana, kterou chceme. My ale tuhle možnost nemáme. My to prostě nedokážeme. Možná proto, že jsme všichni průměrní. Ale co je vlastně průměr? Pokud vezmeme velký počet lidí a necháme je udělat jeden úkol, dokážeme změřit, jaký je průměr toho úkolu. Představte si jednoduše, že vezmeme 100 lidí a necháme je běžet 100 metrový běh. Pokud vezmeme všech 100 těch časů, sečteme je a vydělíme je počtem lidí, získáme průměrný čas. Získáme průměrný čas, za který uběhne průměrný člověk 100 metrový běh. Na druhou stranu, Kdybychom mezi ně zasadili například Usaina Bolta, te se nám tím trochu rozhodí, protože on není průměrný běžec, on je nadprůměr. Problém tu ale začíná s tím, že lidi se sami nedokážou určit jako průměr. Průměrně je určeno například to, že v Severní Americe zemře na zásah blesku 30 lidí ročně. Sice se to zná jako málo, celá Severní Amerika je hodně velká a šance, že vás zasáhne blesky v tu chvíli, pokud to vezmeme průměrně vážně hodně malá. Málo kdo z nás určitě zná někoho, kdo byl vážně zasažen bleskem a buď zemřel nebo přežil. Ještě nepočítáme teda s těma lidma, co přežije, protože většina procent lidí, kteří jsou zasažený bleskem, ku podivu, i když přes projde neskutečná voltáž, většina z nich ku podivu přežije. Ale jak velká je šance, že se to stane zrovna mně? Chci říct, mně se to přece nemůže stát. Jako, chápu, že se to stává dost lidem, ale zrovna mně? Šance je přece strašně malá, ne? Nebo ne? To je ten problém. Nedokážem se určit jako průměrný. Samozřejmě, procento šance, že se vám vážně tohle stane a že vážně budete zasažený bleskem, se dá ovlivnit. Můžete to změnit a můžete určit, jak velké bude procento, že se vám tohle může stát. Pokud tedy nikdy nevídete z domu, šance je, že vás blesk nikdy nemůže zabít. Šance je nula. Počítáme-li teda s tím, že máte naprosto normální, dobře zajištěný dům s hromosvodem. V tu chvíli, kdybyste nikdy za celý rok nevylezli ven, je nulová šance, že vás blesk zabije. Na druhou stranu, to by vás ale vyhodilo z průměru. Pokud se průměrný člověk vylízáte ven z domu, nezůstáváte v něm úplně navždy. V tu chvíli jste průměrný člověk. Stane se, že jste venku třeba jenom hodinu a už se zvedá vaše šance, že vás zasáhne blesk. Blesk totiž nemusí být doprovázený obří bouřkou, neskutečně zataženými mraky nebo neuvěřitelným deštěm, který se slívá dolů. Šance je, že blesk přijde jen tak z ničeho, jak se říká blesk čistého nebe. To se neříká jen tak pro ně za nic. Stát se to může. Je šance, že vyjdete ven, obloha se bude zdát průměrně čistá, pár mraků sem tam, trochu zataženo, proč ne? A najednou se ozve neskutečná rána. Protože s vaší smulou začnou blesky přímo nad váma. Neuslyšíte ty blesky přicházet a ta reakce, která způsobuje blesk, Vznikne na vaše neštěstí přímo nad vámi a zasáhne vás blesk. V tu chvíli vámi projde několik m, strašně tisíc voltů. Šance je, že přežijete. Díky jednomu, jednoduchému uzemění. Dotýkáte se země, jste uzeměný, blesk vámi sice projde, ale nespůsobí vám žádné těžké zranění. A s trochou štěstí vám způsobí i takové ty cool jezvy, které vypadají potom jako blesk na vašich rukách nebo na vašich hrudnících, nohách a dalších věcech. Šance taky je, že to štěstí zrovna mít nebudete. A blesk zasáhne určitou část, kterou by neměl, dostanete ránu do srdce, dostanete ránu přímo do mozku, a nebo nebudete správně uzemněný a blesk projde vámi a už ve vás v podstatě zůstane. Jednoduše se ve vás bude odrážet, dokud vás neusmaží navždycky. Ale proč se nedokážeme určit jako průměr? Byl dělán test, ve kterém se bylo zeptáno na to, jestli by se lidi zařadili jakožto průměr na určitou otázku. Řekli jim, že určité procento lidí každý rok zemře díky tomu, že spadnou ze schodu. V tu chvíli se jich zeptali, myslíte si, že jste průměrný člověk, nebo jak velká je šance, že vy zemřete tím, že spadnete ze schodu? 90 celých procent z těch lidí řekli, že šance je malá. Neřekli přímo, že jsou nad průměr, ale nechtěli se zařadit do průměru. Řekli si, že jsou na to moc opatrný, nebo že se to nemůže stát, protože přeci jenom po schodech nechodí tak často. Doma třeba nemají schody, tak jak velká je ta šance. Ta šance je stejná jako pro všechny ostatní. Je naprosto průměrná. Zvedaná nebo snižovaná tím, jestli vážně chodíte často po schodech nebo nechodíte, šance pořád zůstává. A průměrem zůstává to, že můžete zemřít na to, že spadnete ze schodu. Můžete zemřít tím způsobem, že vás zasáhne blesk jen tak pro nic, za nic. Můžete dokonce zemřít i tím způsobem, že vás zazabije žralok. Tady začíná ta zvláštní věc ohledně žraloků. Strašně moc lidí má strach z toho jít do vody. Protože tam můžou být žraloci. Je šance, že zemřeme. Ale průměrně spočítáno, je větší šance, že vás zabije kráva, než že vás zabije žralok. A ročně totiž zabije několik set dalších lidí. Kráva. Ale jenom několik desítek lidí. Zabije žralok. Tohle je samozřejmě znovu ovlivněno tím, že ve vodě netrávíme tolik času jako na Zemi. Takže je větší šance přijít do kontaktu s krávou, než přijít do kontaktu se žralokem. Funguje teda vlastně průměr? Co všechno dokážeme spočítat jako průměrné? Když bychom průměrně spočítali, jakým způsobem vůbec lidi umřou a spočítali bychom průměrný způsob smrti, bylo by to špatně. Nedala se to určit. Protože každý přijde do kontaktu s něčím jiným a nedokážeme určit úplně přesný průměr u některých věcí. Třeba nedokážeme určit to, jak, jak, velká je průměrná šance, že zemřete tím, že uhoříte v peci, ve který se dělá sklo. Protože pokud nejste sklář, je šance, že s touhle pecí nikdy v životě nepřijdete do kontaktu. A strašně moc lidí nikdy do kontaktu s touhletou věcí nepřijde. Jak můžeme tady vypočítat průměr na úplně všechny lidi? Nemůžem. Průměr se musí počítat podle lidí, kteří mají taky nějakou průměrnou znovu zkušenost s tou určitou věcí. Takže pokud nikdy v životě neopustíte svůj dům, nejste průměr. Pokud nikdy v životě nebudete pracovat se sklem, nejste průměr pro tu jednu určitou otázku. Jste pod průměr. Nepřicházíte do kontaktu s tou věcí, takže jste podprůměrný v tom kontaktu s tou věcí. A stejně jako hod mincí se nedá určit, jaká je vlastně šance. Je to tedy 50 na 50, je to 51 na 48, a jedna. Šance 42 na 30, 50 a dalších tisíců dalších šancí, který můžeme vypočítat. Musíme počítat s tím, kdo je průměr a že my jsme průměr, ze kterého se nikdy pořádně nemůžeme dostat. V některých věcech tuhle šanci máme, ale v některých ji nikdy nedostaneme. Takže všichni zůstaneme v nějakém průměru, ať chceme nebo ne protože šance se z toho průměru dostat je malá. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Samozřejmě můžete dát like, můžete tohle video sdílet, pokud se chcete podělit s těmahle informacemi. Můžete odebírat, pokud jste tu nový. A samozřejmě můžete dělat cokoliv chcete.